3, 2, 1, break it down. Ne! Kámo, proč jsi to překlik? Já jsem nevěděl, že já to budeš klikat, ty na moje, vole. A teď já jsem dával jenom, já jsem to odklik enterem, a dost, musíme znova, to je v prdeli, Já jsem viděl, kámo, že na to budeš klikat ty, já jsem se na to chtěl kliknout já. Kámo, a teď to nejde skipnout ani, chápeš? Nejde to, Honzo, jsi to dojebal. Já jsem tak rád, že tam je teď tvoje webka, protože na ní Hydra může teď přiblížit. A bude tam jenom tvůj rypák prostě, jak jsi to pokazil. Ahoj, takže čus lidi, my vás zdravíme u dalšího videjka, no a dneska jsem tady s Honzou, ahoj Honzo. Máme lád nejvíc. Počkej, my musíme chytit podle mě za tu páku, kámo, já tam nezvládnu, já tam nedošáhnu, Honzo. Ale, mám páku, počkej. Otevři. Počkej, a, mám jí, tam jí dolů, ohně, jde tady mě nahoru. Máme to. Otevřel jsem to. Já jsem to otevřel, vole. Tak dělej. Tak ale proč tam... Les! Lustej, vole. Počkej. Já se tě chytnu a ty půjdeš, jo? Už plavu. Tak a dělej, držej se tě. Tahej. Tahej, Honzo. Vytáhni nás. Zůru, kde bys to ještě dál? Tady jenom ty t***ku. Dělej. Pusť mě. Ne, dělej. Dělej, vytáhni nás. Počkej. Tak počkej. Jdu dolů. Počkej, já tam nedošáhnu, mali. Počkej, mám to. Tak a vytáhnu nás. Chyť se. Já tě pustím, nezajímáš, jestli jsi přítěž. Jsi pro mě přítěž. Tak. Jaký lagy teď, hrozný. Kde seš? Mali, pojď za mnou. No a nahoru. Tak a teď druhou a odraď. Yes. Počkej, já musím druhou ruku. Já jsem bloknul! Počkej, tak já tě jdu chytit. Ty vole, já se tam nedostanu, ach, my nezvládneme ani první level. Pojď, dělej! Já už letím. Dobrý, už se držím, nedržím. Pojď sem. Já tě chytnu. A už jsem tady. Dobrý. Hele, počkej, tady něco je. Mám to vzít? Já nevím, já jsem se zrozidal. Ty si jde hejbat. Já letím zpátky. Kámo, to máš jako to, ty můžeš, hele. Woohoo! Vem si to, ty tím určuješ rychlost, Mori. Vem si to tam, naber to. Já nechci. A já dělat jen do prdele zase někam. Hele, já jdu nahoru prostě, já tě tady nechám, Mori, ty jsi prostě špatný. Tady něco je, Mori, já vám zmáčknu tlačítko. Splnili jsme první úkol. Ne, to není první úkol. To je tak velký. Já to s tebou asi nechci hrát. My to musíme nějak opravit, kámo. Počkej, mám tady lísteček, Mori. Já ho vezmu. Dominiku, já padám. Nepoď sem. Zmáškej chcetrlo, tak ono ti to jakoby to... Nic mi to nedělá. Lístek. Co jsi to udělal? Co je? Musíš, jako první, musíš dát páku, potom 3 tlačítka a pak zapojit elektřinu. Pamatuj si to, v tomhle pořadí to bude, Mori. To je všechno, dobře, co musíme udělat. Necháš to dělat mě, jo? Jsme v prdeli, dobře, jo. Počkej, ačkem zoomuju, jo. Jak to zavřu? Mori, zavři to. Close, vole, ne. Počkej, tam byl ještě další část návodu. No tak to je tvůj problém, ty jsi, kamo, já jsem Pojď sem. Ale to nejde. Kde, musíš se chytit a tou rukou. Kamo, neříkej mi, že prostě budeme rok na spawnu. Náletím za tebou. Počkej, už to, teď to chytím. Teď. No a hle, mám tě? Aha, teď jsem zmáčkal. Já se držím, nech mě bejt. Když už to zvládám já, tak mě nech bejt. Tak jo, tak pojď. No, si říkáš, že to zvládáš. Prděl, ale já jsem viděl, že... Dobrý, ha. Kámo, já jsem ale odlít někam. No tak ty ale na špatnou stranu. Já furt to totiž. Pojď sem, já jdu pro tebe, Honzo. Ne, teď jsem letěl, protože já se tam blokuješ. Aha, dík, ty vole. Počkej, ne, já jsem tě pustil. Ne! Mám tě. Teď tě pust. Jo, už jsem. A jsem se tam dostal sám, vole. A letíš. A do ty díry. Aha, papara, počkej, kámo, ty ruce, to nikdo nechápe, kámo, kdo to nehraje. No dobrý, tak jsi mi utek, je do ženu. Dobrý, Mori, já jedu za tebou. Hele, jestli to mají těžký astronaut, jak se nedivím, ty vole, že nejde. Já chci ruku. Ne, proč si zase táhnu spát, když víš, že dělám problémy. Teď se koukni, co dělám. Já jsem jak ryba, ochu. Tady určitě bude ten jo, problém. Jo, tam to je, ano, tam to je, ale prdele! Máte si to tou pákou. Jo, páku! Nech mi ten úkol! Nechávám, já nic nedělám! Dobrý, já se tady držím jenom. Já se tady držím, budu ti věřit. Dělej, Honzo. No a tahej. Tyš! To zvládnu. Jsme v prdeli. Jo! Ne!
Kámo, počkej, podle mě tamhle ty dveře jdou otevřít, sleduj. Sleduj, sleduj. Sleduj profíka. Mám? No! Ta pácha nefunguje. Hele, on já otevřel. Ta pácha nefunguje, kámo. Je rozbitá, vlez tamhle do tý dír. Tam je to, co máme udělat, Mori. Vlez tam, dělej tamhle tvoje mise, tamhle. Dobře. Tamhle. Počkej, už tam jedu. Počkej, já se tam šouknu. Uj. Už tam jedu. Jsem tady, Honzo. Tak, čekám na tebe. Ne! Musíš tu páku, potom já zmáčknu ty čudlíky a ty zandáš ten elektrosystém. Já ti říkám, že ty lidi z toho budou mít prdel, jenom když tě uvidí, jak se ty vole točí. Zaber! Zaber, jasně! Tak, no. A teď o tu páku. Ale sem musíš. Tak, no! Dělej, čekám na tebe. No a teď, hele. Ty seš tady. No a pojď. Pusť se! A pojď si pro tu páku teď. Ta páka je power. A já pak musím zmáčknout čudlíky. Dělej, musíš tu páku, nestrkej do mě hlavně. Ne! Ať to nejsou. No, páku. Páku? Páka první, ta tam byla jasná. Nemůžu chytit. No a jsme v prdeli. Ne, držím to. Kabel nech bejt! Ale tak já to nechci držet! Já to nechci držet! Tak ho pust! Já jsem si nějak dostal k tý páce, jo? Dělej! Do prdele, jak jsem to zmáčknul! Jak to odmáčknu? Mori, jsme v prdeli. Počkej, už na to, už na to. Ne, jsme v prdeli, já se to zamáčk. A? A? No, zkus to. A? No. Mám! No a teď, tak. Uhni! Já uhybám. No, já se to zamáč skoro, dělej. Dělej, ale. Plopak. Dělej, pojď, ještě. Ještě můžu si druhou. Jo. No, dobrý, a počkej. Teď já musím tamhle ten spodní čumbík. Kámo, já. Dobrý, mám to, teď tu elektřinu, Mori. Jo, na ní, jo, počkej. Musíš počkat. Jo, na dobrý věci se musí čekat. Já tady budu, hele. Čau, bracho. Já tam jen uhni, teď mi to kazíš, zase mi to kazíš. Kazíš mi to. Kámo, jak špatný ryby. Dobrý, držím se, čekám na to. Nedržím. Kámo, kdyby lidi věděli, jak blbě se to ovládá. Mám, no, nemám, a teď počkej. Musíš to zapojit. Mám, držím. No, ale musíš ten konec nejlíp. Já ti pomůžu, počkej, já budu dobrý. Ne, nepomáhaj mi, prosím tě, ty dobře. Ne. No. No! Honzo. Já ti, gravitace. Já ti jedu pomoc. Už tam letím, už to bude dojít. Tak. Teď je ten čas. Nech tě bejt! Jo, děkuju, že jsme tam. No, já ti právě jako pomůžu, chápeš? Tak, a ty tam dáváš v obráceně, ale! Ale to tam... Yes! Yes! Funguje mi páka! Kámo, my jsme neuvěřitelný. Tak, teď se musíme pustit a jít na páku. Jdu na něj. Jeď, rybo, musíš se takhle kroutit, ono to pak jakoby pluje dopředu. Kruť se. Tak, ty vole, my jsme jiný kroutič. Kámo, já se zasek nějak. Vidíš, jak tancuju? To je nový styl. Motýlí! A dost, vole, a dost. Já jsem silný, jak silnice, ty jebile. Tam na mě! Jdi zpátky! Ne. Pusť mě. Pouštím. Ne, Mori! Ale nefunguje. Já ti říkám, že ta fungovat musí. Kamo. Honzo! Tyhle, tak se snažím asi ne, vole, to vidíš. Dobrý, Mori, já mám bednu. Ty koukej! To je kamera! No, a co já si dělám, kámo? Hele, Mori, ty vidíš, co dělám, koukej! Kámo. Já chci, já jí zahodím tu kameru. Ta páka ne! Já jdu nahoru, čau, měj se! Čau, ty vole, jak jsem ti odlít! Tady je foťák! Ty vole, pojď sem foťáku! Mám, letím. Mori, udělám letím, ti fotku! Letím. Počkej. No, tak teď jsem to pustil, ty vole, vem tu kalkulačku! iPhone. Tak kalkulačka, ty nebyle. A vytáhni se. Vytáhni nahoru! Ne, tak. Uhni, kámo, zase mi to kazíš. Kámo, zase jsou nějaký dveře. Počkej, udělám fotku. Máme fotku. Já tady se vejdu. Čau. Čau na mě. A co tam? Jo, ale já zase ne, mi to kazí, vidíš to? Já ne. Viděl jsi to teď, jo? Tak, dobrý. Mori, jsem tady. Ne, kámo, ty jsi mi zase pokazil. Jo. Ne, jo, se tam. Dobrý, a teď nevím, kam máme jít. Tamhle máme páku, tu musíme zprovozovat. Ty, tamhle nějaký počítač, Mori. Teď musíš projít, jako by ti. No prdele, vole, já zase jedu dozadu. Já taky! Tak já ne, já tam jdu, čau. Okej. Okay. Já umím těma rukama šmátralkama. Mori, jsem tady! Aj! Ahoj! Kámo, Mori, dej tap. Prosím, klikni na tap. Tak, a počkej. Jak se ovládá to druhý? Jo, ale tady žádný kolo není, kámo.
Tak to bude asi na druhé straně, ne? Tak já jdu na druhou stranu. Ale co je tohle jako? Kámo, strčil jsem tam hlavu, Mori, myslíš, že to pomůže? Já tam něco vidím. Tam je nějaký návod, kámo. Vole! Ono mě to furt unáší! Co tam dělá, ty jsi zase ve dveři? Mám to! Mám to! Mám ten návod, Honzo! Počkej, já jsem zaseklej! Mori, já jsem zaseklej! Tady je něco s páčidlem! Jo, páčidlo mezi ty dveře, Mori! Co tam děláš, vole? Mori, musíme najít páčidlo. Už na to jedu, vole. Je tam páčidlo? Já nevím. Ale jo, vím, že někam jedu. Potřebujeme to páčidlo, vidíš, to máš návod. Já jdu pro něj. Počkej na mě, počkej na mě, jo? A otevři tu bednu ještě, já vím, co je v té bedně, kámo, tam jsou důležitý... No, listy. Důležitý, vidíš? Tam máš ten návod, jsem ti poslal. Mám páčidlo. Tak super, tak já jdu za tebou. Ty vole. No, chytej. Jo, chytám, nedošel. Teda... Hele, to co tam je? Uni, tak to je moje, tak mi to nekaž zase. Nekazím, ne. Jo, zase na mě strkáš, ne, vole. Já si ty kámo, vidíš, já si tam předtím nechal samotnýho. Ne, kámo, já to nic nebudu dělat, dokud ty prostě neodejdeš. Počkej, já si to chci otevřít. A tak čau. Čau. Co jste měl? Nevím. Klíč. Jo. A tejpa. Já to, počkej. Vole, tady je nějaký nůž, hochu. Počkej. Ty debile! Já chci trefit ten, kámo, já chci prosím trefit ten balónek, vole. Achievement, kámo, stop pro. Já ti taky říkám, uhni, jdu na něj. No, ale klíč! To je skvělý, ale my potřebujeme to páčidlo. No, klíč! Ne! Dobře páčidlo, aha, kýta. Já se tě nedotýkám. Jo, jasně, vole, to víš, jo. Kámo, tak proč mi to děláš, ty problémy, ale furt. Já letím pryč. Já jsem ani nechtěl. Kámo, já to tady blokuju, pomoc, na, ty máš pálku, pojď já tě přitáhnu. Mám, dobrý. Tady padla. Pačilo tam mám dát, pomohl jsem ti, jo. No, tak to jsme v prdeli, hochu. Je to tam mám jako fakt nandat. Jo, normálně to tam narvy. Tak to se píči, dělej, no a teď. Teď tou stranou, máš to tam skoro, oh, teď bys to tam dal, kdybys nejel tak rychle, hochu. Já to pomůžu, dáme to společnou silou. Nech to bej. Společnou silou. Nech to bej, nebudu to trolit, jestli to nechám. Dobře, nechávám to. Oh, je tam. Co ti jebe, no a vypač to. No a páči. Nech to bej. Ještě ho tam narvi a páči. Oh, ne, že ho tam prorveš, ty debile. Počkej. Jo, mám to hodit, Ne. Ne, nepouštěj. Já nevím, jaký tlačítko to je teď, kámo. Jo, dobrý, pustil jsem dobrou ruku. A teď čum, jo? Ty pičo! Ty vole, Mori je silák. Silák, jo, říkejte mi takhle. Říkejte mu silák? Počkej. Já se nemůžu. Ale. Ahoj, už jedu. Už se kutálím. A konec, ne už. Nevím, ty vole, doufám v to, že jako bych aspoň první misi rád zvládnul. Prdele. Jsem tady. Dobrý, díky, kde jsi mi páku zmáčkni. Jakou? Tu červenou ne. Jakou? Ale tu, co je červená, vole. Kamo, neměli jsme se připoutat? Pusto! Pouštím. Já jsem připoutanej, debile, ty ne. No, musíš solární panely udělat. Ne, proč já? No, protože jsem připoutanej. Ne, já si myslím, že tak nebude. Jaký solární panel, co mám dělat ze solární panely? Nevím, vole, bylo to v tom návodu. Já si teď jako dělám teď. Já teď budu vyset prostě. Pusť mě teď. Ale já tě nemůžu dát dál. Pusť mě. Ty debile, já odletím. Ty jsi urval. Já jsem urval. Honzo, pouštím tě, jsi puštěnej. Jo, tam a musíš točit. Tou kličkou, to je ten návod. To byl ten návod, Mori. Ne! Já jsem si splet tlačítka. Mori, do toho. Já, nemáš to dělat tím klíčem? Ne! Ne! Mori! Prosím! A co? Já jsem na to mazil. Já jsem mrtvý, vole. Ne, já už jedu. Já se zachráním, kámo. Taková nesrana jde normální vesmírní stanici, vole. Mori, to není sranda, teď já můžu umřít. Ty pičo, hele. Držím se. A co jako? Ale já si myslím, že ty máš taky něco udělat, protože mi nejde otočit tím kolem, jakoby. Ne, ty musíš otočit tím kolem, fakt věř mi. Tak pojď blíž, protože já na něj vůbec nevidím. Já bych ale možná potřeboval to lano asi.
Proč to lano? To máme já, to tady je jenom jedno lano. Ne, ono tam bylo druhý, víš, a já jsem ho tam zapomněl. A! Ne! Toč tím kolem! Toč tím, prosím! A jo, nedržím, já nevím! Chytit ještě! Chyť ho ale už! Koko, kam já letím zas, vole? Tak dej tap a koukni se do návodu. A už! No hele, a toč. A toč, a furt. A jeď Honzo. Jeď, ať splníme misi, prosím. Prosím, já ti věřím. Jo. Yes! Už jsme vyhráli, prosím, řekni mi, že, no, že už nemusím zpátky do lodi. Řekni mi, že nemusím zpátky asi do lodi. Dobrý, a budu, dobrý, a budu happy. A budu happy, že jsme to zvládli, Honzo. Asi jo? Počkej. Napište mission completed a jsem spokojený. A je? Ne! Mori, tam musíš ty! Tam musíš ty dovnitř! Halo, halo, halo! No tak tam jdeš ty, hochu, já se tam nedostanu, bohužel, bohužel, Mori. Já jo? Jo, ty máš kabel. Já jsi nevidím! Kam letím, kde je loď? Ne! Počkej, já už se blížím, já už se blížím! No a teď zpátky. No, vlez tam. Já jsem tam, kámo. No tak tam vlez. Ale trefs! Vlez už dovnitř! To je tak jednoduchý, jak se zdá, jako. Ať už nás to neohrozí na životě. Tak ale vidíš to, co se mi děje. A dělej. Tak, hele. Ne, ne, už ne. Počkej, já mám sílu na to. Nemám možná. Juhu. Kámo, já to asi nezvládnu, Honzo. Zlatý lano, opravdu. Potom jsem to víc, ty vole. Hele, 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 hele. To jo, jsem ale... doma! Ale nezavřel jsi! Nebudu zavírat! Ne! Ty jdi ven! Ne, pusť mě! Ty jdi ven! Ne! Ne, Honzo, nemůžeš mě takhle... Běž zavřít! Počkej, já to zkusím, jo? Neskusím. Ne, já jsem si to rozmyslel. Čau. Já jsem se jo, tady zašprajit. Projdi těma dveřma. Tak já projdu. A ty jsi jaký Yin a Yang? A Pusť mě. Ne, já plavu nahoru, ne! Kdyby já běžný plavu, tak já už se nevrátím! Dominiku! Kámo, to je píči tahle hra! No tak! Tak, dobrý. Já chci vidět, ne, vedle druhá, jo! Chci vidět, tak se vrátíš, vole. Já jsem se zase pustil. Já už tam skoro jsem. Kámo, ty jsou zavřený dveře zas. To slibně. Já se snažím otevřít dveře teď, jakoby. Oh. Já jsem prolít! Mori, pojď, už jenom vytáhnem to lejstro, vole. A máme hotovou práci, chápeš? Tady je, mám ho. Tak ho vytáhni už. Počkej. Ty vole. Nemůžu, netrefím se. Dobrý. Prostě, mám ho? Já jsem ho vytáhl, však to nic neudělalo. Počkej, já musím zmáčknout to tlačítko. Musíš to musí, ne, tu vysílačku, kámo. Máš sem to, hele. Mám to! Yes! Oh. A to jsem skoro taky byl, kámo, dobrý. 31 minut. Jakoby... 31 minut jsme hráli tuhle hru, no. No... Píčo, už nikdy nechci, kámo, to bylo poslední. Ale je to dobrý, samozřejmě pokud se vám tohle video bude líbit, tak tam dejte lajky. Ne, už nikdy nehrál, nehrál a komenty nikdy. A donutíme tím Moriho, aby to hrál. Mori, za kolik lajků, kolik lajků si ceníš? 10 000 lajků, jinak to nehrál. 10 000, tak to asi nedaj, ale. Ale nevadí, dobře, 10 000 lajků, jinak to se mnou Mori už hrát nebude, ale myslím si, že to je prdel. Takže lajkujte, sdílejte, odebírejte, kupujte můj merch, samozřejmě link máte v popisku, jinak je to cuky222.cz. No a mějte se krásně, čus, Mori ho máte v titlu. Kau smrdí.